Kolik? Tam to hlubíš, na to už to taky celý. No, hej. Najde, more, co víš. Víš to? Cigáni prašiví. Chceš půjčit telefon? Čabos! Nexi! Sura. Sura, kura. Pojď se vyhodíme k toho večku, pojď. Vypadni ven. Tam je. Jo, vypadni ven. Dobrý. Tam musíš jít. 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 Pojďte. Ještě ne. Teď ne. Ale on se prašťu ten čurok. Jsi na hovno, no. Ty jsi na chcanky, ty nejsi na hovno. Kde jsou? Tam jsou ty žlutý a ty černý a ty modrý. Hops. Tak ti nejak si ty žlutý. Nebo co? A tam na tom už... Ure! Jdeš do vody. Na cívak. Kdo nám učil, vole? Ne? Tak je tam, že? Je tam, ty moc nesad. Ty jasný ne, kamarád.